takový boudu, boudy mě dali a teď jsem měl strážilič. Voják takový vysoký, víte, stará ta vintovka s tím bajonetem, víte, až do toho sahala a ještě psa Vůličáka. Mě hlídali, já jsem říkal, no já to mám lepší než nějaký prezident. Vůličák mě hlídá, tenhle voják mě hlídá a tak dál. No já jsem si opravdu bral to dost tak dobrodružně, víte, já nevím, že jsem takto bral, nedoceňoval jsem, že by bylo něco špatného. No, tak jsem tam byl asi 2 hodiny a přišla další hlídka, jak ta další, jak se střídali, že a s tou hlídkou jsem zas mazal z té boudy, víte, na NKVD, že to bylo asi takový 4 kilometry. A zase víte ten poklus a tak dál, že abych jim nestěžoval, to, že tu dobu neprodlužoval. Tak jsme se dostali do toho města, tam osvětlení bylo, přišli jsme k budově, že tam byl sloup, já jsem koup světlo a tak dál, říkám, tady mě nebudou věšat. No, ten jeden běžel nahoru, za chvilku se vrátil nahoru do kanceláře. Do kantory, jo? Do kanceláře, do kantory. No tak jsem šel tam, teď koukám světla, člověče, ze všech stran. Vidět na vás, když nějaký nerv sehne, tak vidět. A tohle, já tak koukám, no ty dva tam byli, jo? Vyšetřovatelé, no, proč utíkáš, že špion, kolik zlata, kolik peněz, jaký úkoly a tak dále. Takové otázky, víte to. Já říkám, podívejte se, žádný špion nejsem. Já jsem Slován a utíkám k Slovánům, že poněvadž republiku nám Němci rozbili a vidíte, jak pokračuje Rakousko vzal, že republiku rozbil a teď půjde proti vám. A říkám, tady jsme za první války měli své jednotky, tak doufám, že nám dáte možnost, že tady se budeme organizovat jako legionáři a se zbraní v ruce vám pomůžeme osvobozovat Československou republiku. Takhle. No a teď pořád jenom, víte, jakože snažil se mě nějak zamotat do toho, ale já už byl poučen, že nesmím nic měnit, když začnu mluvit, víte, že když bych něco, jen trochu, otočil, jak to se stává někdy, tak to bude opět let víc. Bulák. Jo? No, já pořád stejně, víte. Ano, chceme bojovat proti Němcům a tak dále. Ta válka není, ale bude. Odpovídali dost chladně, víte, že no tak uvidíme, budete studovat nebo budete na práci a tak dále. Po výslechu mě hodili tam do místnosti, kde byly palandy. Z prken, víte, tam se spalo, protože když tohle a to, tak přicházeli ty další. Že to byli utečenci tady z Čech, řekněme, tamhle z Plzně nějaký byl zubář, se, už ani nevím, jak se jmenoval, pak z Brna, ředitel nějaký továrny a z Jihlavy. A pak byli tam už i ti, co utíkali od nich.